Po převratu jsem byl členem představenstva akciové společnosti ČKD Praha Holding a byl jsem s Gregorem spoluzakladatelem Svazu průmyslu, jenom aby jako bylo jasno, o koho se jedná. Já budu reagovat na všechny referáty, tak jak tady byly, a jaksi postoje, jak jsem se k těmto problémům, jak si dopracoval já, jak si představuji, že by měly být řešeny, nebo jak je vykládám. Postrádám tady jasné rozlišení mezi pojmem socialismus a komunismus. Komunismus já pojímám, považuji se za marxistu, ten, který definoval Karel Marx někdy už teda v tom roce 1848, nebo kdy vyšel přesně komunistický manifest, a který předpokládal, že teda v tomto řádu nebo v tomto stavu bude proletariát, ale vlastně už třídy nebudou, ale při pod vedením proletariátu se dospěje ke společnosti, která, kde všichni budou nadšeně pracovat všemi silami pro společnost a budou si brát jenom to, co potřebují. Já si myslím, tak a socialismus, podle mých představ, by teda měl být solidární společenský řád, kde by byly instituciálně uspořádány vztahy ve společnosti tak, aby tam docházelo k minimálním mezitřídním nebo sociálním střetům, aby byl víceméně nejvíce ekonomicky a jinak efektivní. Ten Marxův ideální komunismus já považuji za jeho Marxovu největší chybu, které se dopustil, protože víceméně bych řekl, naklonoval Hegelovu dialektiku na historický materialismus a hledal tam bezpodmínečně teda ty hlavní činitele toho rozporu, to znamená, našel tam proletariát a buržoazii, přičem si tu proletariát, podle mého názoru, zajisté si ho zidealizoval, protože myslím, že on proletariát vlastně neznal, nikdy s ním nežil. Pokud s proletariátem přišel do styku, tak přicházel do styku s jeho elitou, která teda byla organizovaná ať už ve odborech nebo v jiných dělnických organizacích. Nebyly. Prosím? Nebyly odbory. No tak, dobře. Ale přicházel do styku s organizovaným proletariátem, s jeho elitou, která se organizovala, ne? Je to byli řemeslníci, se kterými přicházel do styku, když psal manifest. No, pardon. Dobře. První dotaz je rozdíl mezi socialismem a komunismem. Já to není dotaz, já to jako říkám, že to že rozdíl je v tom, je třeba říct, jak, co je socialismus a co je komunismus. To tady nikdo nedefinoval. Pokud teda bereme definici Marxovu komunismu, tak jak ji uvedl v komunistickém manifestu. Tak já nechám panelisty se vyjádřit, no, můžem, prosím, k tomu tématu rozdíl mezi socialismem a komunismem. Tak jestli můžu. Marx nemluví o socialismu, on hovoří o dvou fázích komunismu. Nemluví o tom, že komunismu proletariát povede společnost, nýbrž mluví o tom, že proletariát zanikne. No, já jsem to řekl. Tím, že osvobodí sebe sama, tak osvobodí společnost od tří. To jsem řekl. Tudíž podle základních definičních znaků, které dává Marx vymezuje komunismus. Komunismus historicky neexistoval. Pak je otázka, co s pojmem socialismus. Já se přikláním k tomu chápat ho širším slova smyslu, jako společnost, která nutně nemusí být postkapitalistická, ale jako společnost, která, řekněme, zajišťuje sociální pokrok širokým vrstvám, takže nebo dokáže regulovat zásadním způsobem nebo aspoň nějaký kapitál. A je to společnost, která, nebo pak i politika,
která usiluje o prospěch společnosti, tudíž socialismus, societas, společnost. A tak se dá označit zkrátka i, řekněme, švédský kapitalismus nebo skandinávský. Pokud je tam vysoká míra přerozdělování, tak je to, řekněme, smíšená ekonomika, kapitalistická a socialistická. Tak bych nakonec nazval i minulý režim, i když samozřejmě to není přesný termín, ale pokud tady byla vysoká míra přerozdělování, myslím, že byla, se to prokázat, tak se dá hovořit, řekněme, o nějakém státním socialismu. Protože já bych ten termín komunismus rezervoval pro označení společnosti, která eventuálně může přijít. Já bych řekl, že dokonce v ekonomicko-filozofických rukopisech tam jsou vlastně tři fáze vývoje té komunistické myšlenky. Tu první ho nazývá hrubý komunismus, jak hrubý komunismus. No a ta by odpovídala třeba tomu, co vlastně měli Sověti, protože hrubý komunismus je charakterizován především tedy rovnostářství, je charakterizován i určitým, dejme tomu, omezujícím přístupům k politickým právům. Je to záležitost, kterou on spojuje nikoli tedy s proletářským živlem, ale s maloburžoazním. A vlastně ukazuje, že tedy to rovnostářství je vlastně původu maloburžoazního. No, já bych řekl, že komunismus u Marxe může mít víc významů. Jeden z nich, který jako chcete-li řešení záhady lidských dějin, posiluje komunismus do významu, jak chcete-li, určitého otevřeného horizontu dějin. To je jeden z důvodů, proč tato myšlenka by tady měla být. A že je to vlastně popření příklonu k tomu, co je teď, je to popření prezentismu. No a já bych řekl, že velmi důležitá je ta myšlenka, která je ve třetím dílu Marxova kapitálu, to znamená, že vlastně se otevírá pro prostor, pro tu říši svobody tam, kde se přestává pracovat z hlediska jenom kvůli nutnosti vlastně přežít. No, já si myslím, že tedy v tom společenském diskurzu dneska je spousta nesmyslů, omylů a nedorozumění na to, co je komunismus. A samozřejmě ta záležitost konec konců je pro nás podnětem, abychom tedy podobných akcí dělali víc. Pokud je o socialismus, tak socialismus vlastně se zrodil z potřeby nějakým způsobem měnit, kultivovat ty podmínky, které přinesl kapitalismus. Je to vlastně proces, ve kterém dostávali ty lidové vrstvy víc a víc práv. A to je konec konců obsah moderních dějin, že víc a víc práv sociálních, kulturních, politických přicházelo to je většině lidem. Beneš třeba mluvil o demokracii socializující a mluvil vlastně, to byl vlastní vynálezce teorie konvergence, ale socialismus není jenom přerozdělování. Je to i vlastně příklon k určitým novým hodnotám. Já si myslím, že sehrál velkou roli jako určitá zpětná vazba industriálního kapitalismu a problém sovětského socialismu nastal tehdy, když vlastně půda pro industriální kapitalismus začala vlastně mizet. A on totiž vlastně ten sovětský socialismus nerozvinul vlastní koncept společenské racionality. On byl pouze vlastně plnil tu zpětnovazební funkci určité tomu industriálnímu kapitalismu. A zajímavý přístup byl, když samozřejmě přišel Gorbačov, tak on říkal, tam vlastně byl ten definiční posun, socialism je to cílnostný podchod, tojko cílnostný podchod.
Je to jenom hodnotový přístup. V tom případě už rezignujeme na nějakou tedy samostatnou historickou iniciativu socialismu. Není to to, co má měnit společenské poměry, ale jenom korekce. A vlastně, jestliže je to jenom hodnotový přístup, tak se vlastně vyklízí pole a je tam vlastně prostor pro to, co říká kolega Hauser, vlastně o tom, jak vlastně je tady pro ten mýtus toho západního ráje. Já si pamatuju v prognostickém ústavu, když se vlastně dělal koncept ekonomické reformy a sociální reformy, tak to v podstatě byl taky projekt kapitalistického ráje. Vlastně my posuněli ke spotřebě určitého typu, s určitými modely chování, tím, jak se má nastavit vlastně struktura společnosti a tak dále. No. A samozřejmě ne všichni to tam v tom kolektivu, který s Tomášem Komárem takhle brali, ale ta rozhodující část ústavu, kterou tvořili ekonomové, tak postupovala. Tak říkám, rozhodně u Marxe není žádná vize utopického komunismu, není tam nic takového. A chtěl bych říct, že naopak to, že vlastně on v Kapitálu pracoval s Hegelem, je velká možnost. Protože Hegelovi se stalo, byť i v poněkud mystifikované podobě, to, že objevil velmi komplexní metody myšlení. No to si třeba takovou věc, že se mluví o krizi. Dneska já skončím, ale hru, už mluvím o... Když se mluví o krizi, otázka je, jak je to s tou krizí. Je krize, současná krize třeba nějakou předzvěstí konce? No, Marx velmi přesně chápe, že je rozdíl mezi krizí kapitalismu a krizí v kapitalismu. A pracuje s tím hegelovským rozlišením mezi Schrankem a Grenze. Grenze hranice je tedy to, co vymezuje ten systém jako celek. A Schranke je mez, která je vlastně tím vývojem toho systému postupně překonávána. To, co dneska je, ta krize, která je velmi hluboká, je vlastně sahající do samých základů toho systému, je ale přesto pouze Schranke. Je to tedy ta mez, která bude patrně ten nástupem další kondratěvou vlny překonávána. Děkuji. Chceš reagovat? Prosím. Jenom chci stavat zhruba souhlasně s tím, co říkal Michal Hauser, socialismus bych nepoužíval volněji ten termín, jakože to je prakticky jakýkoliv typ ekonomiky, kde prostě klíčové jsou ty sociální cíle a už není tak podstatné, jakým typem produkce vlastně jsou těch sociálních cílů dosahováno, nebo s jakou formou vlastnictví a tak dále. Zatímco komunismus, to je ta bezstřídní společnost, která je nepřijde. Já bych tomu chtěl říct, že jestliže se považujeme za socialisty nebo přívrženče socialismu, tak bychom měli vědět, co to vlastně chceme. Tedy jak vy to říkáte obecně, já jsem to taky tak nějak řekl, ale musíme vědět, jaký socialismus tedy chceme. To tady nikde nepadlo. Já bych to ty vybral ovšem námět na několik seminář. Dobře. Chybí mi to tady, prostě neumíme říct, co chce. Bych pak odkázal po skončení panelu k baru. Budu pokračovat. Už budu končit. Když se podíváme do historie, tak historie lidstva, pokud ji známe, tak je to historie neustálých bojů. Marxismus říká, že to historie třídních bojů a idealisté říkají, že to je vlastně boj dobra se zlem a že vlastně ty krize, které vznikají, jsou právě v tom, že třeba zlo zvítězí na dobrém a to, že je příčina všech problémů. A nakonec se to říká i v podstatě i dneska. Mluví se o tom, že člověk ztrácí morálku, Boha, já nevím co všecko. Já si myslím, že tady se zapomíná na to, nebo říká se člověk, že při narození dobrý, mravný a tak dále. Já si myslím, že v celém tom našem výkladu, ale to se týká i marxistů, ne idealistů, že zapomínáme na Darwina, na Darwinův zákon vývoje druhů přirozeným výběrem. I člověk je, jste tady někdo říkal, zoon politikon, jsme zvíře společenské, a jako takové jsme se taky vyvinuli jako druh. A co teda ten výběr přirozený od člověka požadoval?
jako u každého živočicha požadoval to, aby se geneticky a dědičností vyvíjel tak, aby uměl co nejlépe zajišťovat svoji reprodukci. Tak se udržujou ty druhy a tak se zdokonalují. Nebo dosáhnou dalších a dalších výhod proti těm ostatním. A zdálo by se, mohlo by se říct, že člověk se vlastně nevyvíjí. Že to tady nefunguje, že tenhle ten výběr. Ale to je klam optický, protože víme, že vývoj druhů se odehrával ve 100 milionech let a my známe historii člověka, kolik ho známe? 10 tisíc let? Nic ho neznáme. Tak se zdá, a on se chová pořád stejně, já bych řekl špatně. Ať už to popisoval, já nevím, filozofové řečtí, nebo filozofové a historici římští, nebo renesance, nebo křesťanští, dejme tomu, Machiavelli a tak dále. A zdá se, jako by ten člověk byl pořád stejně špatný. A že pořád se odehrává boj o to též. Ale musíme si uvědomit, řekl jsem, že ten vývoj darwinistický se odehrává v měřítku 100 milionů let. My máme historii známou 10 000 let. To znamená, v tom kratičkém časovém úseku se člověk vlastně nevyvinul. Proto je pořád stejný. Ale pozor, jeho vlastnost je ta, že není dobrý, že je egoista, že zajišťuje reprodukci svého rodu, své rodiny. Jo? Dobře, tak necháme, pokud chcete reagovat na vývoj druhů a pak už dáme prostor taky pro další. Prostě třeba když otcové zakladatelé psali americkou ústavu, tak vlastně Zejména Hegel vycházel z teze, že člověk je svou podstatou špatný. No vlastně jo. Konec konců u některých kalvinistů se třeba tato myšlenka objevila, ale ta myšlenka, se kterou přišel Hegel, jeho kolegové, bylo to, že společnost musí být zařízena tak, aby fungovala i za předpokladu, že lidé budou zlí. Ti budou špatní. Takže to tady jde, ale samozřejmě my si nemyslíme, že naši vůsadky otcové zakladatelé, že si nějak idealizovali lidi. Rozhodně. Já už myslím, že sociodarwinisté zapomínají na to, že lidské chování je vždy určováno daným typem společnosti. Nelze ho nikdy bezprostředně vyvodit z nějakých genů nebo nějakých přírodních vlastností člověku. K jinému chování vede život. V raném středověku lidé se musí chovat jinak než v kapitalismu 19. století, jinak než v kapitalismu 20. století. Například heslo konzumujte, tak se objevuje až, řekněme, v 50. letech 20. století. Nikdy dřív nepatří to k nějaké přirozené výbavě člověka. To teď by se dalo říct o egoismu. Já jenom řeknu takový naprosto markantní příklad pro tuto tezi. Jestli existuje nějaký důkaz pro to, co bychom nazvali sovětská civilizační mise, tak je to střední Asie. Když se podíváte na Tadžikistán a Tadžiky v Afghánistánu, je to jeden národ, mluvící jedním jazykem. A jsou to dva odlišné světy. S naprosto odlišným typem chování. Prostě Tadžikové v Afghánistánu jsou pod tím kodexem islámu a vlastně Tadžikové v Tadžikistánu bývá v Sovětském svazu. Prostě se chovají sekulárně. Tak prosím další dotaz. Petr Rohman. No, já bych se pokusil například asi tři autorů, jak si k tomu tématu, teda ideologie a naší současnosti. Uvedl bych to asi nějakými konkrétními příklady. Ty otázky jsou spíš směřovány na Míšu a na doktora Ransdorfa, Martinovi, budu mít jenom něco velmi dílčího. Takže prosím, to první jako k té ideologii je vlastně otázka o těch 70. let, když to nadsadím s Immanuelem Wallersteinem,
tak vlastně ten vývoj vědomí a ty ideologie směřuje zpátky k roku 1848, aspoň Valenzo to říká, ano, že je možný tenhle ten posun, ano, že věci, které v tom období do 60. let, jako elementární solidarita a takhle byly, tak prostě jsou sraženy. To je jedna věc. Druhá věc, to je i ten autor, že vlastně se vezme naprosto na vědomí, že tedy může tady vzniknout jakási, řekněme, superstruktura, prosím vás, není to spiklenecká teorie, jako od té se naprosto distancuju, která je schopná zase je to o těch 70. let, jde to přes transnacionální společnosti, přes velké finance, prostě zcela ovládat nebo do značné míry velkou většinu lidstva. V malém, abych to řekl, jako v malé obci u Ostravy s levicovým zastupitelstvem, když tam přijde ten místní nadnárodní společnosti generální ředitel, no tak a na jedné straně jim nabídne nějaké finance a na druhé straně, já jsem tam vystoupil, že to strašně znečišťuje ovzduší, no tak všichni až na jednoho, tak prostě, že to není možné, že tady je prostě někdo, kdo ty finance poskytne, nemůžeme tak nějak radikálně chtít zlepšit ovzduší. No, ale abych se dostal bleskově, čili a ta poslední věc, a to se týká Evropské unie, a mě to velice trápí. Ano, protože co vlastně, to je trojka. Ano, pojem tady těch diskusí, jo, Evropská komise, Mezinárodní měnový fond, Evropská banka. Ano, a Evropská unie, která jako jednou větou, která je přece jenom z určité modlu, tam byl nějaký v ní sociální stát, tak já si myslím, že se to dá doložit, dělá politiku, která odpovídá té politice, té nejdrsnější neoliberální politice, kterou se dělala v Latinské Americe v 70. a 80. letech. A není to v podstatě vnímáno. Ano, jak je to možné, jako když to napíšou v tom Le Monde Diplomatik, že s Řeckem jednáme tak, jak jednal Brežněv s Dubčekem, no a v levici to nemá téměř žádný ohlas. Má to ohlas u Günthera Grasse, nositele Nobelovy ceny za literaturu, ta báseň je přesná, podle mě, ale ten ohlas je minimální. Či to, tady bych viděl spíš jako problém té ideologie. Na druhé straně, s výjimkou, když tady přiletí islandský prezident, tak když se něco řekne, tak ten Island, který je to velmi diskutabilní, a i těch informací je strašně málo, ale je to pokus o politický systém a soudit případně bankéře a politiky. A mají tam zase růst. A tady bych viděl jako nějaké ty problémy ideologie a odkázal bych skutečně znovu na toho Robinsona, jako jo, model tedy, kde to jde o těch transnacionálních společností, k té transnacionální třídě, a potom je ta drobnější kapitalistická, která se do toho nechce zapojit, a potom teda je problém toho transnacionálního státu, ale to, co je důležité, co tady chybí a co jsou tady v té ideologii, to je ta globalizace odporu, on říká. Proti globalizaci kapitálu je třeba postavit globalizaci odporu a právě na té rovině té Evropské unie, protože já se opravdu hluboce stydím, že máme tady z Evropské unie politiky, jak on říká, klaka komisařů, která říká Sokratovi, pij, chlastej ty dluhy a takhle, ano, a Sokrates to odmítá, čili prostě máme tady tu politiku, za kterou svým způsobem jsme všichni zodpovědní, protože teď už my jsme vnutili tomu Řecku, ano, určitý model, na který oni strašně doplatí, ale jako nějaké povědomí o té odpovědnosti a samozřejmě chce to tu globální solidaritu země v tom rozměru té Evropské unie. Čili opřel bych to o toho Robinsona, o knížku, kde je teda ten mechanismus té Evropské unie u švihlíkové krize a globalizace a v některých věcech je to omezené, ale přece jenom i ten nositel Nobelovy ceny za ekonomii Josef Stiglitz. A u Martina jenom bych chtěl říct, že tam je ten problém těch pevných struktur, víš, těch
těch hodnot. Jako, jak se ty pevné struktury mění? Mě tam trošku jako vadí, že prostě je to jakoby jenom přes to duševno a přes to vytváření hodnot, což já plně uznávám, jako, samozřejmě. Ale jsou ty pevné struktury, které jsou opravdu i v té oblasti té výroby a je to trošku možná něco jiného. Děkuju. Omlouvám se, že jsem toho mluvil. Tak doktor Rastov, já jenom řeknu k tomu Řecku. Já jsem denně vlastně ve styku s tím problémem v Evropském parlamentu a musím říct, že především řecká levice vůbec nemá žádný koncept, co s tím dělat. Cypras, to jsou jenom sliby a nějaké utopické představy, soudruzi z Kukuje šli do voleb z komunistické strany Řecka s dvěma programovými body. Bod 1, vystoupíme z Evropské unie, bod 2, nebudou platit dluhy. Divili se potom, že místo 8,5% dostali 4,5%. A žádný ekonomický program. Když se s nimi člověk baví, tak opravdu zjišťuje, že nereflektují ani problém, které to Řecko má. Oni mají mizernou infrastrukturu, nejhorší kvalitu pracovní síly v Evropské unii a celý exportní výkon Řecka za rok je 9 pracovních dnů České republiky. A přitom Řecko má trojnásobnou úroveň mzdy, průměrné mzdy oproti České republice. Téměř trojnásobnou. Tak mi řekněte, co s tímhle propletencem se má dělat. To problém Řecka se nedá vyřešit škrty. A to je pravda, že to je nejpitomnější řešení, které zvolili, které řešení vůbec není. I firma Goldman Sachs, což nejsou žádní jednomilové, tak konstatovali, že když ty škrty přesáhnou 2% HDP, tak se to obrací ve svůj opak, že ve skutečnosti ten dluh roste a problém se zhoršuje. Takže samozřejmě to řešení pro Řecko je dlouhodobé. Prostě změna infrastruktury, investice do lidského kapitálu, to, aby Řecko něco kromě Metaxy a oliv taky něco produkovalo, že jo. A je fakt, že Evropská unie, já to vidím v řadě ohledů, prostě nemá žádnou komplexní strategii, nejenom celkovou, ale pro jednotlivé ty oblasti. Ale ten základní střed, o který teďko jde, to možná Petr tady měl na mysli, je to, jestli Evropská unie bude Evropou občanů, nebo bude Evropou elit. O tohle se vede spor, to je spor mezi levicí a pravicí vlastně na té celoevropské úrovni, ale musím říct, že bohužel stále tedy je Evropská levice ve stavu, já bych řekl, když mluvíme o ideologického ozbrojení. Michal Hauser. Jaký je rozdíl mezi neoliberalismem a marxismem-leninismem? Marxismus-leninismus v minulém režimu nefungoval jako ideologie, to znamená nedokázal přesvědčit lidi, aby se podle něho chovali. Dokonce, jak jsem o tom mluvil, kdo začal jednat ve shodě, stoupil na úkol, tak se stává podmínkou na subverzivu. Neoliberalismus je doktrína, která velmi dobře plní ideologickou funkci. To znamená, že ona dokáže vstoupit do mysli a těl většiny lidí. I do jejich slů. A proč to tak je? Protože neoliberalismus je sladěn s dnešní formou kapitalismu. To znamená, že dnešní produkční vztahy, produkční proces, tak je, řekněme, individualizovaný, roztříštěný, co se týká způsobu výroby. Nejsou tu třeba velké fabriky, kde se koncentruje mnoho lidí, ale jsou tedy, nebo jsou také, ale ta firma má mnoho různých subdodavatelů. Prostě je to
nedochází k vytváření nějakého kolektivního vědomí, kterému bylo prostě zhruba 54 třeba, že byla fordistického kapitalismu. A ten neoliberalismus jednak je doktrína, ale zároveň je to i výraz dané reality, dané ekonomické reality. A proto on funguje a proto nikdo nedokáže, ani jeho oponenti, vystoupit z jeho bludného kruhu. A jak z něho vystoupit, prostě jedině tím, že v Evropě nebo někde jinde, tak vznikne reálně existující alternativní ekonomika, která se nebude řídit neoliberalismem. A tohle změní i náš postoj k různým alternativám. Ten alternativ je to slovo celé knihovny, různé knihy o alternativě celé knihovny. Ale jde o náš vztah k těmto projektům. Že my to vlastně nebereme příliš vážně. Tak Martíš Kabrán. Stručně odpověď na tu výtku. Já jsem jako nechtěl otočit toho Hegla zpátky na hlavu. Mně šlo spíš o to, když se vrátím k příkladu z toho vodostroje, ti komunisti za té první republiky, kteří vystupují v těch filmech, ten jejich komunismus nebo ten jejich jiný způsob produkce, který chtějí nastavit, v tom okamžiku neexistuje jinak, než ve formě určitého projektu, který oni mají nějaký cíl, ve formě prostě určité morálky kolektivní, kterou mají a které by nefomužnou ochotní k tomu něco obětovat a tak dále. V tomhle smyslu bych řekl, že přeci jenom ta rovina vědomí hraje v tom těle, když vezmu tu metaforu těla, že jo, hlava, tady, tak přece jenom jako tam je ten hybatel, který musí vyhodnotit tu realitu, ale tak musí teda udělat závěr z toho vyhodnocení a vymyslet teda nějaký ten projekt a prostě dát příkaz k tomu prvnímu kroku, když to tak řeknu. Takže nechci obracet Hegla zpátky na hlavu, ale tvrdím, že ten krok stejně musíme k tomu musí dát impuls na hlavu, když to tak řeknu. Takhle nějak jsem to myslel, ale jako uznávám naprosto, řekněme, dialektickou jednotu těch složek a s těmi pevnými strukturami máš pravdu, samozřejmě ten klíčový problém, ale i tam je to vidět, jo. Asi ta nejpevnější struktura, řekl bych, taková ta úplně nejzákladnější kostra všeho, kdybych použil takovou tu anatomickou metaforu, jo, tak to jsou ty vlastnické vztahy, že jo, kdo vlastní ty výrobní prostředky nakonec. A jenomže on i ten koncept vlastnictví má tuhle ideální rovinu, nebo je to koncept, ve kterém potřebuješ minimálně právo, ale i určité morální zdůvodnění. Sám se zabýváš v poslední době hodně tou romskou problematikou, tak víš, že oni mají úplně vlastně, nebo ne úplně, mají jiný koncept toho vlastnictví. Oni přinesou domů ty peníze, pro nás jako racionální a morální vlastně chování je ten příjem nějak jako šetřit, zacházet s ním jako buržoázně v úvozovkách, zatímco oni ho distribuují v té širší rodině okamžitě, protože pro ně je tohle jako ekonomicky racionální chování z toho hlediska, že to udržuje tu síť solidarity a je to morální chování, takže ten pojem vlastnictví je tam pak i jiný a je to prostě jiný koncept, který oni mají jakoby jinak v té hlavě, že jo. A pak se reálně podle toho samozřejmě chovají jinak, ne? Nebo když se zavádí v Americe, když se tam v úvozovkách civilizovali indiáni jako vnuceně z hora, tak jedna z věcí, na kterou se tam byl důraz, bylo obracení na křesťanství, protože to byl předpoklad k tomu, aby si osvojili individuální pojem vlastnictví. Oni jak nemohli prodávat tu půdu, protože to byla jakoby v kmenové vlastnictví, jestli se tomu vůbec dá říct vlastnictví. Takže se tam musel změnit úplně ten koncept, který mám v hlavě, abych mohl vůbec třeba obchodovat jako individuum s půdou. Je to prostě. Já řeknu takovou žertovou příhodu z českého parlamentu, která ukazuje to, jak je důležitá vlastně i ta, kdo
ekologická komponenta. Měli jsme návštěvu z amerického parlamentu a oni měli jednoduchou otázku. What is the share of private economy, private sector in Czech economy? Jaký je podíl soukromého sektoru v české ekonomice? A tlustý zbyl tlapku a říká, prosím, prosím, už 85% produkujeme v soukromém sektoru. A další se přijáhnu, teda ani říkal ještě optimističnější čísla, došla řada na mě. No já jsem říkal, jak bych vám vysvětlil českou ekonomickou reformu? No, četl jsem nedávno paměti jednoho misionáře z Tichomoře. A ten si myslel, že obrátí ty domorodce na křesťanství tím, že jim řekne, že se v neděli nepracuje. Ale zjistil, že na těchto požehnaných krásných ostrovech se nepracuje ani jeden den. Tak si myslel, že to zkusí s bojem proti hříchu. A začal hřímat proti krádežním a tak dále. Zjistil, že problém je, že oni nemají rozlišení mezi tím, co je moje a co je tvoje. Že jak bojovat proti hříchu? No a tak v těch pamětech líčí barvitě, jak nejdřív ty domorodce musel naučit řešit, aby pak mohl bojovat proti hříchu. A já jsem těm Američanům říkal, a teď jsem viděl, jak to bloudí v těch pěti závitech, já jsem jim říkal, a přátelé, to je příběh české ekonomické reformy. Děkuji, tak Karel Mužička. A tak prosím. Co říkal teď mikrohledný kolega, já zde jenom podotknu, že bohužel nejen pro americké kongresmeny, ale také pro naši vládu v 90. letech bylo mírou pokroku ekonomiky procento toho, co je v soukromých rukou. Pamatuju se, že s tím letím zhruba už se to blížilo na 85% vystupoval naposledy ještě premiér Miloš Zeman v parlamentu. Ale chtěl jsem se zeptat na jiné dvě věci. Mým razem bych se zeptal, jestli dospěl k nějakému názoru, jaká ekonomie tedy vůbec má smysl. Případně, co z té Marxovské ekonomie má stále ještě smysl. A Martina bych se zeptal na trochu jinou věc, to je otázka toho zároveňování a procesy spojené s tím. Samozřejmě, jakmile se nějaká myšlenka použije jaksi paušálně, zjednodušeně, na globálně celistvě, tak to obyčejně vede velký problém, ale ta společnost je taková, že je velmi strukturovaná. Ty příslušné vlády neměly moc jiných možností mocenských, než právě ten národ, ten stát, který zrovna drželi v rukách, ten národní stát. Ale ten koncept, ten vlastně se jmenuje ze společenšťování, nikoli znárodnění. Čili nakolik je i pro budoucnost nosný ten princip ze společenšťování, a my ani tak nemluvíme o ze společenšťování majetku, vlastnictví, jako spíš o ze společenšťování práce. Čili jestli by bylo možné k tomu zaujmout tedy určitá stanoviska, je děkuji. Tak prosím, pane doktore, Ramstorfe. No. Já si osobně myslím, že nejdřív Václava je třeba vzít poměru jejich svatozář. Jak říkají hezky voxetní klasikové, vzít poměru jejich svatozář, to znamená, že bude boj o to, aby vlastně ztratila ta panující skutečnost nebo ta společnost, aby ztratila symbolický kapitál. To je, abych si vypůjčil tady ten pojem od Pierre Bourdieu. Myslím si, že to je věc, která je dneska do značné míry už nastartovaná. Ale pokud jde o to, jaká ekonomika... Politická ekonomie. Politická ekonomie. Já si myslím, že zatím lepší řešení v té teorii, než je
než je tedy marxistická ekonomie, prostě není. V tom smyslu, že například je analyzováno třeba u Michaela Lepovice, v té knižce Beyond Capital je analyzováno to, jaký význam Marx přikládá tedy kombinaci práce, včetně tedy využití prostředků vědy a techniky. Prostředků, jak vlastně rozvinout lidské schopnosti tak, aby to podporovalo právě ten rozvoj společnosti. Lebovic taky mimo jiné ukazuje jednu věc, že nemůžeme spoléhat pouze na nějaký automatismus vývoje. Polemizuje s tím analytickým marxismem, který právě vzkřísil tu myšlenku jakéhosi automatismu vlastně toho ekonomického a technického pokroku a ukazuje, že bez uvědomělé, koordinované akce dělnické třídy, tak vlastně těžko může ke změnám dojít. Prostě součástí marxistické politické ekonomie je také chování a akce právě těch, kteří mají zájem na tom ty existující poměry změnit. No a samozřejmě jsou to i takové dnes zakázané termíny, jako je třídní boj. V každém případě si myslím, že technologický optimismus, který byl ještě tedy tak módní v 70. letech, tak vlastně už není řešení. Když vlastně Zbigniew Brzeziński v té Between Two Ages, knižce mezi dvěma věky, rola Ameriky v technotronní éře, tak vlastně mluvil o tom, že se vytváří komplex ekonomiky, politiky a vědy, integrovaný komplex ve Spojených státech, tak on celou dobu vlastně opomíjel faktory sociální. V jeho knížkách sociální faktory nehrály žádnou velkou roli, ale teď vlastně v těch posledních pracích zdůrazuje význam sociálních faktorů. Říká, že Amerika může mít znova svůj moral leadership jenom tehdy, jestliže dokáže rozvinout a vypracovat atraktivní sociální doktrínu. A tvrdí, že problém nerovnosti bude dominantním faktorem 21. století. A že každá politika, prostě, která chce mít úspěch, se musí s tímto problémem nerovnosti vyrovnat. Takže tam je vlastně ten zakopaný pes. Prostě celá ty ekonomické proudy, které tady byly v druhé polovině 20. století, buď to byly nerovnost, jako třeba ty různé varianty keynesianismu, a tedy ve smyslu korekce, anebo vlastně ignorovali tu nerovnost a dokonce nerovnost pokládali za něco pozitivního. Třeba vlastně poprvé Nixon měl takový výrok, říkal if the horses are fed, even sparrows can eat. Jestliže jsou koně tlustí, i vrabčáci mohou jíst. Já si nemyslím, že obyčejní lidi jsou vrabčáci, kteří budou čekat na nějaké prompty, které vlastně od těch koní spadnou. Ostatně, když jsou ty koně příliš tlustí, tak je to zdravotně taky neprospívá. Děkuji. Martine, tady jestli vyjádřit k tomu ze společenšťování, nakolik je ten koncept nosný. Na tohle nemůžu nějak jednoznačně odpovědět, ale s tím ze společenšťováním je to samozřejmě tak, že to ze společenšťování už je vlastností, jako bytostnou vlastností, že, té ekonomiky. A vlastně čím je ta dělba práce rozvinutější, čím je na první pohled fragmentovanější ta globální ekonomika, tím je paradoxně společenštější, protože tím víc moje jednání tady je odkázáno prostě na to, co dělá někdo někde jinde, koho vůbec neznám, ani když jsem ho neviděl, neuvidím vlastně. Jo. Tam je pak samozřejmě otázka, jak moc tahle společenská povaha té produkce musí být vyjádřena i v těch vlastnických vztazích ve smyslu právních a politických a tak dále.
Já si myslím, že to není nutné jako vyjadřovat tu společenskou povahu té produkce tím, že se ze společenství, že se jako ta latentní společenskost manifestuje převedením na jako socialistické nebo komunistické silné slova smyslu výrobní, teda vlastnické poměry, protože já si myslím, že tu společenskou roli můžou klidně hrát jako i soukromovlastnické vztahy, jestliže jsou v určitém komplexu dalších sociálních politických vztahů. Jinak ještě jsem chtěl k té ekonomii. Já si myslím, že dneska otázka ani nestojí tak, která z těch škol má pravdu, jestli marxismus nebo něco jiného v té ekonomii, ale spíš obecně pojetí a přístup k té ekonomii. Dneska existuje už naštěstí poměrně mohutná kritika například matematizujících tendencí v té mainstreamové ekonomii. Tony Lawson například vydal dvě velké knihy k tomu a jeho klíčová teze je, že my musíme tu ekonomii jako vědu propojit s ontologií ve smyslu teorie o tom, jaká je vůbec povaha té reality nebo povaha člověka, protože samozřejmě ta ekonomie se vždycky opírá o nějaké předpoklady o tom, jaký je člověk nebo jaká je povaha reality, ale nereflektuje ty předpoklady a nechále si otázku, jestli jsou adekvátní vůbec. A takže podle mě klíčové je umět myslet tu ekonomii v tom širším potom kontextu, jako i ve spojení samozřejmě s filozofií a tak dále. Není to teda jenom úkol pro ekonomii, ale pro filozofii. Já jenom malou poznámečku. Tady pan kolega zmínil tu kritiku matematické nebo matematizující ekonomie. Ty jsi Václavé původní profesí matematik. A takže mě kdysi strašně zaujaly práce Benoa Mandelbrota. Benoa Mandelbrot už zemřel v 2010, ale jedna z posledních oblastí, kterou se zabýval Benoa Mandelbrot, byla právě kritika právě těch přístupů finanční matematiky. Prostě stručně řečeno, zjednodušeně řečeno, ti autoři těch koncepcí vlastně finančních derivátů, tak vycházeli z toho, že rozdělení rizik na trhu je velmi elegantní, že je to v podstatě Gaussova křivka. A ono to tak prostě není. Benoit Mandelbrot vlastně tohle rozbil prostě nacucky a rozbil nacucky vlastně i druhou premisu těchto finančních matematiků. A totiž to, že rychlost pohybu peněz v ekonomice je konstantní. To je totiž jedna z věcí, o které jsem tady nemluvil, to je vlastně premisa, se kterou pracují prakticky všechny ty proudy ekonomického myšlení, ale Mandelbrot vlastně ukazuje, že vlastně to obchodování probíhá v jakýchsi zhlucích, klastrech, že vlastně není ta rychlost pohybu peněz v ekonomice konstantní, že se mění. A tím vlastně padají tyto představy. Ta knížka vyšla poprvé věnovaná právě kritice finanční matematiky v roce 2003 a od té doby několikrát znova. A já si myslím, že vlastně by stála i za překlad. Stála by za překlad. No prostě já si myslím, že problém rizika vůbec je problém tedy v tom problém ekonomiky, protože vlastně, když se bere, co je tedy pilířem kapitalistické ekonomiky, tak je to podnikatel. Vlastně Schumpeter říkal, že kdyby byla teda ta kapitalistická ekonomika, byla úplně tedy racionálně řízená, vědecky řízená, no tak zmizí prostor pro podnikatele, protože podnikatel, zejména to říká Izrael Kirchner z rakouské školy, vlastně čerpá své příležitosti z nerovnovách. Dogma nebo svatá posvátná kráva ekonomů je rovnováha od doby Valerasoviče. A vlastně, kdyby bez těch nerovnovák by podnikatelský fenomén vůbec nebyl možný. Ale když ta nerovnováha je moc velká, tak vlastně to prostředí se nedá vykalkulovat, nedají se racionálně alokovat zdroje. Takže tady jde o to najít nějakou tedy rozumnou míru v kapitalistické ekonomice mezi tedy nějakou přijatelnou rozumnou nerovnováhou
rovnováhu a přílišnou nerovnováhu. Oba obě ty krajnosti vlastně vedou ke smrti toho fenoménu podnikatelství. No a já si myslím, že vlastně to je v Evropské unii jeden z problémů našich je, že se naši přátelé v komisi se snaží zregulovat úplně všechno. Vytvořit úplně rovnovážnou ekonomiku, kde podnikatelé, o kterých se mluví, jak je to vlastně, je to živná půda prostě pro ekonomický růst, tak kde to mají vlády velmi snažit. Samozřejmě. V tomto smyslu také zcela jistě není řešení kybersocialismu. Ale Konrád Zuse, který vlastně vymyslel, je jeden z hlavních autorů vlastně počítače, tak Konrád Zuse je stoupenec vlastně socialismu a komunismu. Jako říká, že vlastně tento typ techniky vlastně umožňuje větší podíl lidí na vstupu do těch veřejných věcí. Jenom na okraji v té koncepci kybersocialismu, tam se matematika používá pouze ke stanovení společensky nutné pracovní doby, to znamená, řekněme, k určitému ocenění produktu. Jinak tam je nadále trh a velká zároveň radikální demokracie, která se zabývá nebo která má řešit základní problémy, jako třeba zda spíš podpořit kosmické lety nebo zdravotnictví, pokud existuje daný objem prostředků. To, co se preferuje. Děkuji. Tak Karel Bužička. Jenom krásně. Pásta, mohli byste načrtnout nějaké hlavní zásady, abychom od té ekonomie trochu se vrátili k ideologii. Hlavní zásady ideologie budoucí levicové vlády, anebo levicového státu nebo režimu, anebo naopak, čeho se vyvarovat, co by ta ideologie neměla obsahovat, jaké principy by měly tam být jako negativní. My staří Pardálové asi jsme zažili teda ideologii před rokem 89, ale teda ti mladší tedy by měli mít nějaké poučení do budoucna, jaká by měla být jejich ideologie. Děkuji. Tak Michale, když máš mikrofon. Já ideologii chápu jako pojem, který je vždy ve vztahu k dané společnosti, který, jak jsem to popisoval, tak učí lidi fungovat v dané společnosti. A jaká bude? Althusser říká, ideologie je věčná. Jaká bude pak ideologie v budoucí případné společnosti? Tak to samozřejmě se vždy bude odvíjet od toho, jaká bude struktura té společnosti. Ta ideologie bude, pokud bychom uvažovali o tom, že Marx, když má to výročí dneska, řekněme, že třeba může mít pravdu, není vyloučené, že nemá pravdu, tak řekněme jednoho dne, v dlouhé budoucnosti nebo třeba v kratší, vznikne, co nazývá komunismus, číslo jedna nebo komunismus první fáze. A pak ten, který bude mít určitou strukturu společenskou. A teprve na základě té struktury tak vzniknou morální, etické, jiné požadavky, které budou součástí třeba školské výuky. Ale Marx sám, tak že jak říkal, já nebudu psát kuchařky pro budoucí kuchyně. Marx se zkrátka problém toho, jaká etika přesně by měla vzniknout, nezabýval, protože si dobře uvědomoval, že nakonec ta daná etika
pokud nemluvíme o individuální etice, že někdo vyznává jeden ideál, někdo další druhý ideál, pokud etiku chápeme jako ustálený způsob jednání v dané společnosti nebo v dané době, tak tato etika, řekněme, společenská, kolektivní, tak vždy vzniká v rámci dané společnosti. Takže jiná otázka samozřejmě je, jak etiku zvolit pro ty lidi, kterých bude menšina, kteří budou usilovat o nastolení té nové společnosti. Zkrátka něco jako etika revolucionářů. Sacrificio ideer. Jako dva pojmy vlastně Che Guevary. Oběť a povinnost. Já si myslím, že prostě problémy, když tady se Karel Růžička ptal na to, co má, jaká by měla být ideologie té budoucí vlády. Nevíme, jaká ta vláda bude. A profil české politiky je zoufalý. A nedůvěra vůči stranám je oprávněná a je, řekl bych, vše zahrnující. A já si myslím, že jedna věc je strašně důležitá. Probudit v lidech vůli něco dělat. Neakceptovat úpadek. Protože akceptovat existující poměry znamená akceptovat úpadek. A když vlastně čtu knížku Marka Fischera o kapitalistickém realismu, jak tam popisuje banalizaci a stupidizaci všeho, no tak jako kdybych četl o České republice. Takže vůle k odporu, vůle k tomu něco dělat a dělá se, dá se dělat vždycky. Já tady uvedu svůj oblíbený příklad z roku 1672, to hodně dávno. Nizozemci to nazývají katastrof, když vlastně padl režim devitu, přišla orangistická strana k moci. A tak si řekli Francouzi, už byl Ludvík 14. to Nizozemí by se nám docela hodilo. Poslali 176 tisíc mužů pod vedením maršala Thierryna do Nizozemí. Vilém třetí měl pouze 20 tisíc mužů. Vypadalo to naprosto katastrofálně, tak ustupoval až do Amsterdamu. A pak protrhl hráze, které dělali Nizozemci 300 let. Protrhnul hráze a utopil tu francouzskou armádu jako Casey. Amsterdam se stal ostrovem. Nizozemské lodě odrazily teda ty francouzské, získal čas a bojoval tak dlouho, až roku 1697 Francouzům nadiktoval mír. Otočil to Senát, spojence. Žádná situace není bezvýchodná. I když se nám zdá dneska, že republika je rozkradená, že je rozvrácená, že vlastně nemá téměř na nic v rozpočtu, tak se dá vlastně s tím něco dělat. Ale podstatné je, abychom měli vůli to měnit. Tak jako když Dánsko zbankrotovalo po napoleonských válkách, tak mělo výhodu, že mělo aspoň dva chytré lidi v čele státu. Krále a arcibiskupa Grundtvigka, kteří vytvořili odborné školství pro vlastně potravinářský sektor. Když by si všimli, že v Evropě rostou města, tak potřebují ta města potraviny. Tak Dánsko začalo produkovat masově a na export potraviny a zachránilo se, začalo růst, začalo vlastně znovu prosperovat. Ale je ta vůle, ta kolektivní vůle k jednání, to je základní věc, co musí vlastně ta budoucí vláda prosadit. Prostě já si myslím, že se to dá dokázat. A když si vlastně jsem se tím zabýval i nějakým stabilizačním programem od financí až pro průmysl. Za 4 roky se v podstatě ta země dá stabilizovat. Je pořád tak bohatá, že to lze dokázat. Už bych jako Martin chtěl reagovat. Já zhruba souhlasím s tím, co bylo řečeno. Samozřejmě nějaký kompletní seznam toho, jak by měla vypadat ta budoucí ideologie levicové vlády nebo levicového režimu, nejsem schopný tady podávat, ale zdůraznil bych jednu věc, které si myslím, že by se ta levice zeměla, protože také by měla hlásat. Možná znáte, ale to mezinárodní bestseller, tu knihu The Spirit Level,
což se dá velmi volně přeložit jako hladina spokojenosti, nebo tak nějak od dvojice autorů, jejichž jména mi vypadly. A ta kniha je založena na statistických korelacích vlastně a ukazuje se, že ve vyspělých zemích platí, že čím vyšší je míra nerovnosti ve společnosti, ale platí to v těch vyspělých zemích, které už mají určitý materiální standard zajištěný. Tak čím vyšší je tam pak míra nerovnosti, tak tím více se tam vyskytují takové ty patologické nebo sociálně patologické jevy od, já nevím, obezity přes nějakou míru důvěry v té společnosti a tak dále. A samozřejmě ta statistická korelace sama o sobě nedokazuje, že ta ekonomická rovnost nebo nerovnost je příčinou tady těch jevů nebo jejich úbytku nebo jejich nárůstu. A podle mě ta samotná ta nerovnost už tím, že ono to jde napříč různými ekonomickými modely. Mezi ty hodně rovnostářské země patří jak ty skandinávské ekonomiky, které hodně přerozdělují, tak Japonsko nebo americký New Hampshire, které tam je postavené úplně jinak. Prostě k té rovnosti nebo relativně snesitelné nerovnosti, řekněme, vedou různé cesty. Ale podle mě spíš než samotná ta rovnost či nerovnost je příčinou sociální soudržnost. Jako to je ten klíčový faktor, kterého pak je ta nerovnost spíš jenom ukazatel. Vlastně. A nebo to, co by mělo jít, nesamotná ta míra nerovnosti, ale ta soudržnost. A ta je právě neslučitelná jako za nějakou vysokou míru nerovnosti, takže já si myslím, že tohle je to, čeho by se měla více měla chytit nejvíc. Té myšlenky udržení sociální soudržnosti, což není jenom apel morální, ale ono se ukazuje, že to má i efekty pozitivní ekonomické, že ta společnost, když tam ty rozdíly nejsou velké, protože tím, že třeba spousta lidí žije v bídě, tak vlastně jsou vyloučení i z té ekonomické participace, nemůžou rozvíjet svůj talent a tak dále. Takže tohle by mohla být jako taková ikonická, hlavní možná. Děkuji. Poprosím tedy tam kolem poslední stručný dotaz. Máme málo času. Souhlasím s tím, že s pasivitou se nikam nedostaneme, ale jako pokud nespojíme vody, co to je s tohletem rozvojem, a jsem na té karikatury, jako je to třeba v těch vládních usnesení a všechno proti ještě do 60, tak jako neuspějeme všechno. Pojďte nám to říct sem dopředu do mikrofonu. Jsme zde neslyšeli nic. My slyšící jenom na jedno ucho, tak máme problémy. Plně souhlasím s tím, že s pasivitou se dále do pekla nedostaneme. Ovšem pokud nespojíme moderní sociální s pravdivým rozvojem, tak jako neuspějeme taky. Podotýkám jen, že tím proto rozvojem nemůže být ty karikatury, co schvalovaly vlády v roce 2010. Protože se paradoxně na návrh ministra zadalené. Tak jenom k tomu řeknu svůj názor, možná teda nejiný, ale já si myslím, že ty ekologické problémy ukazují dneska stejným směrem jako problémy sociální. Prostě Walter Benjamin to vyjádřil přesně, když uvedl, že vykořisťování lidí a vykořisťování přírody jde v ruku v ruce. Tak chceš ještě tam poslední slovo? Tak ta otázka, mě zdá, to není nakonec, takže opravdu kapitalistické uspořádání ekonomiky a společenských stavů není schopno řešit ekologickou krizi. Ta otázka právě to je možná zásadnější, radikálnější než před 50 lety, kdy se jevily prostě různé možnosti, že se kapitalismus, když se upraví, reformuje, tak je schopen řešit nějaké problémy. Ale když se podíváme na to, které reálné problémy dokázal dnešní kapitalismus vyřešit, tak zjistíme, že nevyřešil ani jeden základní problém. Dokonce si neví rady ani sám se sebe. Takže nejhorší na tom je to vědomí, že
ta ekologická krize je potom neřešitelná a směřujeme do nějaké propasti, pokud tvrdíme a myslíme si, že kapitalismus je nekonečný, že bude existovat nekonečně dlouho. Pak nám nezbývá, než se smířit s tím, že za chvíli budeme stát na kraji propasti a za chvíli budeme dole. Dámy a pánové, dovolte mi poděkovat řečníkům za jejich výstupy. Ještě bych chtěl upozornit, že čerstvě stiskárny dorazil časopis Solidarita, levicové periodikum, na jehož vzniku se podílejí i členové SOKU, takže zde se můžete zakoupit. A dále bych vás chtěl pozvat na třetí panel s názvem Socialistický realismus jako nástupce avantgardy, který začne v 15.45. Lehce po 15.45.